já to vytočím, zatáčka. Hele, drž se. Jedu. Počkej, jo, Paťok máš? Co takhle brusli je? Párkrát, jo. Zaplať kreditkou! Nestihla jsem. Bertí, pošli mi aspoň pusu teda. Mua. No, No ale tohle se do kamery nevejde si. Jirko, měl bys chodit víc do posilovny, prosím tě. Ta Hevička táhá za tebe. Tak to má simulátor srdíčka. A teď jako se na to podíváme. Já se na to dívám furt. To vidím úplně jasně. No, máme tady krásných 10 amorových. Zaskočit i maminka nevěsty. Já ti slyším. A teď mě nás trošičku zajímá, no uvidíme, jak si s tím poradí. Já budu jako podržet. Stando, Vzadu, aby si podstoupil. Stando, prosím tě. Jsi tamhle, viď? Stoupni si za ten ten. A spípej! Ne, stoup, Evičko, prostě pochodíš. Ale asi ho bude muset někdo držet. No, tak. Zůstaň, trestně. Já nejsem z rodiny, pojďte někdo z rodiny. já tady nejsem. Co mám jako dělat, jako? No to Evičina srdíčka. Takhle zblízka. To je srabácký. No a úplně špatně. Ale koukej. Ale tref se aspoň jedna dvacítě. Počkej, čekávaj se to motor. Šírek se ukazuje. Jo! Jo! Jirku, ty to hraješ profesionálně. No pára. To bylo asi blíž klidně. Dobrý, dobrý. Ano, Tak, sláva. pěkný, no.